Podmínky pro domácí dialýzu jsou u nás legislativně upravené od ledna 2015. Zatímco v zámoří a státech západní Evropy byl boom této metody již v 70. letech minulého století, u nás šlo pouze o ojedinělé případy. Pojďte se s námi podívat na výhody, předpoklady i nevýhody této léčby na příběhu naší pacientky Věry Fialové. Dobrý den, paní Fialová. Dobrý den, pojďte dál, pojďte se posadit. Děkuji. Pacientka pracuje jako účetní. Po dialyze bývala unavená, nevýkonná, musela brzy ráno vstávat na dializační ošetření. Domácí dialýzu uvítala jako možnost si konečně po dlouhé době organizovat život podle svých časových dispozic. Pro domácí dialýzu jsme se rozhodli z těchto důvodů. Jde o aktivní pacientku mladšího věku, je inteligentní, manuálně zručná, preferuje sebeobsluhu a ve svém bytě byla ochotná si nechat udělat stavební úpravy. Z medicínského hlediska to byly především tyto důvody. Pacientka je anorická a delší pauzy mezi dialýzami špatně tolerovala. Pro přidružená onemocnění není zařazena do čekací listiny na transplantaci ledviny a měla silně vyjádřený syndrom neklidných nohou. Po edukaci a pečlivých přípravách si pacientka provedla první hemodialýzu doma 25. března tohoto roku. Máme stanovená jasná pravidla. Jedenkrát měsíčně přijde pacientka na dialýzu na hemodializační středisko. Přitom ji zkontroluje lékař, při dialýze provedeme náběry, podáme potřebné infuze a jiné medikamenty. Dalším pravidlem je, že jedenkrát měsíčně navštíví pacientku doma sestra, zkontroluje provádění domácí hemodialýzy a naplánuje, kolik bude pacientka na příští měsíc potřebovat pomůcek k dialýze. Důležité také je, aby při provádění domácí hemodialýzy nebyla pacientka doma sama. Vždy tam musí být někdo k dispozici, kdo by přivolal pomoc. Tak pojďte dál, já vám to ukážu. Tak tady máte ten můj přístroj, který mě zachraňuje. Tady máte osmózu, která je na dělání vody, filtry na dialýzu, tady jsou roztoky, které jsou nutné při dialýze a tady mám sety na namotání na mašinu. Teď si nasadím infuze, filtr se dává obráceně, jo. Teď dávám padičku a to mi vlastně hlídá ten venózní tlak. Musím si zkontrolovat tady pojistku, aby mi to drželo pevně. Arteriální červený set, ano, a točím. Zaklapnu, tak a můžu si zapnout mašinku. A už to napouští vodu. Odezinfikuju si. Vemu sací červenou, musím si tečku černou dát nahoru. Teď si musím natočit červenou tečku, návratová jehla, knoflíček nahoru, sundám krytku, šáhnu, jestli mi nevadí, cítím drobíček hrot, tak si ji podložím a opět zafixuju. Když se naučíte napichovat cévní vstup, máte vyhráno a můžete začít domácí dialýzou. Teď si zapnu televizi a 2 hodinky si budu hovět v křesílku. Režim domácí hemodialýzy je individuální. Pacienti se mohou dializovat denně anebo také 3x týdně. Nevýhodou frekventnější dialýzy je častější napichování AV píštěle a z toho plynoucích možných komplikací. S naší pacientkou jsme se domluvili na kratších, frekventnějších dialýzách. Dializuje se zhruba 20x měsíčně. Podmínkou je, aby splnila aspoň 15 až 16 hodin hemodialýzy týdně. Průběh hemodialýzy zaznamenává do dializačního protokolu a my tak máme pak nejlepší přehled o tom, jaké měla v průběhu dialýzy krevní tlaky, jaký byl krevní průtok, kolik vážila před dialýzou, po dialýze a jaké byly i jiné technické parametry. Dobře to zvládám, nemám problém. Pro mě to není nic složitýho. Jo, zapnout ten přístroj, namotat si to, píchnout si jehly.
Paní Fialová je zručná, technicky nadaná, velice dobře zvládá obsluhu dializačního přístroje i reverzní osmózy. Důležitá je důsledná kontrola stavu cévního přístupu. Myslím si, že máme vůči sobě vzájemnou důvěru, což je velice důležité. Ptáte se, v čem jsou výhody domácí hemodialýzy? Mezi medicínské výhody patří to, že frekventnější dialýza udržuje stálejší stav vnitřního prostředí, nedochází tak k prudkým výkyvům hladin odpadních látek v krvi, udržuje se lépe krevní tlak, fosfatémie, je vyrovnanější tekutinová bilance. Nesmíme zapomenout ani na sociální výhody domácí hemodialýzy. Pacientovi odpadají transporty do dializačního střediska, nemusí čekat na napojení, na ošetření, je pánem svého času. Čas ošetření v domácím prostředí si zvolí sám. A v neposlední řadě může uvolnit i poměrně přísnou dietu a restrikci tekutin. Takže paní Fialová si teď s klidem může dát třeba meruňky nebo broskve. Já si udělám dialýzu podle sebe. Já jsem pánem svýho času. Jo, já nemusím ráno stávat v 5 hodin, v 5:30 se zbalit, odjet autem na dialýzu, tam být 6 hodin do 12 a zase jet domů. Můžu si kdykoliv na výlet, jo, za zábavou. Když mi řeknu, přijdeš úterý, jo, můžu, no v pondělí, prostě neomezuje mi to. Tu dialýzu budu dělat do té doby. Buď než umřu, anebo než dostanu ledvinu. Domácí hemodialýzu jako alternativu léčby rozhodně doporučuji. Vhodných pacientů není mnoho. Administrativní příprava je poměrně náročná, edukace také, ale pokud se to podaří a pacientovi zásadně zkvalitníte život, tak to je to nejdůležitější. Ten, kdo by měl možnost domácí dialýzy, vřele doporučuji. Jste pánem svýho času a mám to sama na sobě vyzkoušeno. Brown, sharing expertise.